Takže hrají na blížší straně kurtu manželé veselí a na druhé straně čelím k nám manželé krůloví. Jedna nula, dva nula. Tedy 6-0. Veselí vedou 1-0 nad manželi Krulovými. Podíče 15-1. 1-0 vedou Kruloví. 1-1. 2-1. Pro Kruloví. 2-2. 4-2. 3-4. 5-3. 6-3. 7-3 po krásné výměně. 8-3. 5-8. 7-8, 9-7, 9-8, 8-9, 9-9, 10-9 vedou Krulovi. 10-10. 12-10. Out. 11-12.
bývalý veselý nad Krulovými.